Druhý květnový víkend se v Mariánských Lázních neslo v duchu oslav. Proběhlo zde slavnostní zahájení nové lázeňské sezóny. Letos tomu bylo přesně 205 let, co byla zahájena první lázeňská sezóna v našem městě. Hlavním dějištěm oslav, zdravic a uvítacích projevů se stala již tradičně hlavní lázeňská kolonáda a její blízké okolí. Je to tradice, i když my máme sezónu celý rok, ale je to svěcení pramenů, takové opravdu slavnostní zahájení toho letního provozu a Mariánské Lázně si, myslím, zaslouží takovouto oslavu. Víkend plný příjemné atmosféry, kulturního vyžití a dobrého občerstvení přilákal řadu návštěvníků a významných hostů, pro které byl připraven velice bohatý doprovodný program. Program je bohatý, v této chvíli se nejvíc těším na to, až si dám kafe. Ne, tak samozřejmě je tady toho spoustu, je to mnoho kultury, je tady mnoho stánků, takže myslím si, že každý si vybere a pro každého to bude něco. Neodmyslitelnou tradicí těchto každoročních oslav je včetně žehnání pramenům a mše svaté v kostele Nanebevzetí Panny Marie, promenáda historických osobností v dobových kostýmech. Tento akt dne dodá akci mimořádnou autentickou atmosféru. Doprovodného kulturního programu se v sobotu ujala celá řada umělců a vyvrcholením sobotního večera bylo vystoupení české zpěvačky Marty Jandové. Letošní ročník byl však obohacen o expozici světelných dekorací a nás zajímalo, jaké měla mezi veřejností ohlasy. Velké a z 99% kladné. Je to něco nového, zkusili jsme, jak se to bude lidem líbit a musím říct, že každý večer si to najde své návštěvníky a je to něco, co to oživí vlastně tu noc na kolonádě a já pevně věřím, že z těchto světelných, když to řeknu, světelných atrakcí určitě využijeme něco právě na oslavy Vánoc a dalších svátků. V rámci velkolepého zahájení lázeňské sezóny došlo také po více jak roční rekonstrukci k otevření části historického domu Chopin. V současné době je tam infocentrum, které jsme přesunuli z náhradního místa, nicméně Chopinův dům se ještě dodělává, ještě není zcela zrekonstruovaný, bude někdy o prázdninách a myslím si, že až bude otevřen, tak tam lidé najdou jak historii Mariánských Lázních, tak vlastně Chopinův památník, který se tam vrátí. Chopinův dům by se měl stát primárně edukativním centrem, které veřejnosti představí stěžejní důvody světového věhlasu Mariánských Lázní, co by města zapsaného na seznam světového dědictví UNESCO a brzy snad města se statutem klimatických lázní. Co se týká klimatických lázní, tak ty já považuji osobně za ještě trošičku důležitější než statut UNESCO, protože ty by měly přispět vlastně k dlouhodobé udržitelnosti lázeňství v našem městě a samozřejmě využít všechny ty atributy, které vlastně lázeňské město má. A jakou očekávají letošní lázeňskou sezónu představitelé našeho města? Máme naději, že by ta sezóna se mohla stát konečně normální po těch třech letech teďko, kdy jsme vlastně museli bojovat s různými problémy a věřím, že bude konečně stabilní. První čtvrtletí vlastně už je srovnatelné s rokem 2019, který považujeme za ten poslední rok, který byl vlastně ten tradiční normální lázeňský.